Právě teď se nacházíme v Tanzánii. Už 14 dní tady natáčíme investigativní dokument o Jakubu Jáhlovi. Muži, který měl údajně pomáhat místním dětem, ale místo toho zůstaly po něm zničené životy, rozpadlá centra a desítky příběhů plných bolesti. She won't like dig me the knife. Anawachukua watoto wadogo anakusanya kama anawasaidia, alafu anawaingilia kinyume na maadili. He want to take like a 14 years old boy. He want to take him to his place, not by asking, by force. He was forced Abdul to fuck him, and the children was like almost like a 12-13 years old. Alikuwa anagusagusa tena huku, alivyokuwa anataka kunibaka kwa mshikilia kisu, akambaka mwenzangu. Mimi nikamnya mdomo, akafurahi sana. Mluvili jsme s více než 100 lidí. Navštívili jsme vesnice, domy, školy, úřady. Navštívili jsme místa, kde se Jakub Jáhl pohyboval a kde podle očitých svědků páchal věci, které nelze nazvat jinak než zvěrstva. Mluvili jsme s 14letou dívkou, kterou opakovaně brutálně znásilňoval. A tehdy jí bylo teprve 10 let. Podobné detailní výpovědi o znásilnění jsme slyšeli od dalších obětí, jako je Ramadán, Modeste a další lidé. Stejně tak nám nezávisle na sobě desítky lidí potvrdilo, že Jakub Jáhl v Tanzánii platil chlapcům za sex a učil děti, jak být gay. Mluvili jsme i s dětmi, které sám propagoval na sociálních sítích, například Juma a Arjuny. Sami děti nám popsali, že se s nimi Jáhl nahý zavíral do místnosti, kde je masíroval, osahával a píchal jim injekce, o kterých tvrdil, že je to medicína, a nutil je do dalších absolutně zvrácených praktik. Některé z těchto praktik nám potvrdili i jejich vlastní rodiče a věřte mi, to, co nám popsali, je absolutně otřesné. A to není všechno. Máme videa, máme písemná svědectví, máme oficiální zprávu od Úřadu sociální péče. Policie v Moši má na Jakuba Jáhla celý spis. Imigrační úřad nám potvrdil, že kdyby Jakub Jáhl neopustil zemi, pravděpodobně by dnes seděl ve vězení. Ale když jsme zveřejnili první dokument, kde promluvili dobrovolníci, očití svědci z Afriky a sponzor ze Slovenska, Jakub Jáhl začal vyhrožovat soudy. Tvrdil, že nic z toho není pravda, že si to ti lidé vymysleli, protože s ním skoro vůbec nic nezažili. Tak teď se sami podíváte, co znamená, že s ním skoro nic nezažili. Momentálně se na sociálních sítích Jakub Jáhl chlubí tím, že podává trestní oznámení a žaloby. Ale co to vlastně znamená? Chce žalovat ty stovky Afričanů, kterým prokazatelně zničil život? Nebo chce zastrašit lidi, kteří o něm říkají pravdu? Stojíme v centru Nature and Skills, v místě, které kdysi pomáhalo dětem. Ještě dlouho předtím, než jsem vůbec přišel Jakub Jáhl. Pracovali tu lidé jako Tereza, Ramadán, Bob a spousta dalších. Ale dnes tu jsou jen prázdné zdi a zničené sny. A za jejich zničením stojí podle výpovědí svědků právě Jakub Jáhl. A vy si teď tato první svědectví poslechnete. Jsou to svědectví od lidí, kteří tady pracovali, a dětí, kteří si to všechno pamatují. Keď som zistila, že ten projekt, ktorý propagoval vtedy, to už boli 2 roky, tak není vôbec projektom, ako má byť, a tie deti tam ani nebývajú. Proste bolo to komunitné centrum, kde sa deti iba schádzali, hrávali, a Jáhl to vedel, a my sme to nemali ako vedieť. Jacob is very bad man. I went to the orphanage, I was with the children. He was helping nothing. Only money was collected to the people there in Czech Republic. He was used for drugs and chewing mirror, something like that. And also was give to the young people, young boys, to fuck him. So because here people have a really hard situation of their life, so he was tricked because of his money. And when I asked him, he said get the money from the stupid muzungu in Czech Republic. On len potreboval s tými deťmi natočiť nejaké video, aby získal od ľudí peniaze, pretože mať na videu rozkošné africké deti, ktoré sú hladné a pýtajú jesť, to chytí za srdce každého správného človeka. On to věděl obrovsky zneužívat. Pomůže nám, i když pošlete 100, samozřejmě 500 je suprová, a litr je úplně nejlepší. Jo. Pokud jste třeba poslanci nebo nějaký bohatý lidi, tak samozřejmě můžete poslat víc, to byste byli hodně vděční. Ale i když přispějete třeba 100 nebo 2, což někteří přispívají, tak takhle, kdyby každý přispěl, tak jako... Na eura taky, 5 eur je super. Přesně, ale samozřejmě 50 je lepší. Ale samozřejmě 50 je lepší. Teším sa na dobrovoľníkov, znamená to ďalší pokrok, znamená to viacej práce, viacej peňazí
Chtěl si penězi. Já každý den ještě mezi tím, když náhodou máme volnou chvilku, tak obepisuju svoje přátelé, kamarády na Facebooku, vždycky prosím, ale samozřejmě 50 je lepší. A litr je úplně nejlepší. I met Jacobo when I was working in Nature and Skills. He was coming from Dar es Salaam with 2 kids. The one called Abdul and another one is Exaudi. And he told us he's looking for the center for the to keep those kids. And we tell him that we have the center. You can take them to the center. So I take the kids to the center. Abduli, he was starting to show the behavior of homosexual. So we punish him about that bad behavior and asking him, where did you get this behavior? And he told that Jacobo, he was teaching them about that. We was not sure that Jacobo can do that. We was trying to ask another kid, which is Exaudi. And Exaudi, he told us the same thing like Abdul told us. There is one of the children which is called Abdul, he's come from the Dar es Salaam. He was forced Abdul to fuck him. And the children was like almost like a 12, 13 years old. Was really 12? Yeah, 12 years old. Yeah, and these children is get from the Dar es Salaam to bring him to Moshi. And these children, after when he teach them that behavior, he went to the school. That children, when he went to the school, was do some bad things to the other children, which is very bad. He's learning from the Jacob as well. A teďka ve vesnici zase, kde byl první siročinec, jsme tady dneska už po 3. a ptáme se tady lidí, jestli znají Jacoba. Zrovna jsme natočili první výpověď. Zase přišlo spousta dětí. Do you know this guy? Děti jsou mazliví, okay. No, takže jsme tady, abychom zjistili, jestli tady děti znají Jacoba a někteří ho znají, takže teďka budeme natáčet s dětma. So you know him, right? Kwa hiyo unamjua? He says yes. Wewe ulimjua wapi na ulimwona wapi? Zamani alikuwa anakuja pale kwetu. Alikuwa anakuja kulala na nani? Alikuwa anakuja kulala na nani? Watoto. Na watoto. He were coming to sleep with kids. Wao walikuwa pale kwenye kituo eh? Okay, is one of the kids who were there in the orphanage. Kuna wakati alikuwa anapataga muda anakaa na watoto wa kiume peke yake tuko na wao. Ulishakumwona alikuwa anawashika labda alijuni anamshika kama kimahaba au nini? He says yes, he saw it. Alikuwa anamshikaje labda? Alikuwa anamshikaje kimahaba? Kana mshika bomba hapa hivi chini. Anasema unaweza ukaelezea wakati alikuwa anafanya tabia mbaya. Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anagusagusa sana huku. Hapa anachoma na vishindano. Alikuwa anachoma na sindano. Kwa hiyo alikuwa anachoma sindano. Sindano ya nini? Vile vidogo. Vile vidogo. Kulikuwa kuna sindano, hizo sindano mlikuwa sijui za nini. Alikuwa anatengeneza, alikuwa anaziweka sehemu. Kuna muda alikuwa anaanza kwenye begi, kuna muda nimekuta nyingine zimefunguliwa. Sometimes you saw these syringes. Eti kuna watoto wengine wanaojua ambao walikuwa mko nao pale kwa namjua Jacob pia. Yupi mwingine? Huyu hapa. Eti. Huyu kwanza kuzaliwa. Wao unafikiri labda alikuwa anawapenda watoto? Ulishai kumwona labda akichukua baadhi na maseni? Anauliza kwamba je, ulishai kumuona akiwachukua baadhi ya watoto akaenda nao pembeni wakawa wamekaa wao kama sehemu wenyewe huko? Alikuwa anachukua vulana tu. Walikuwa wanafanyaje huko? Yeye alikuwa anaendaga na begi lake, wanakaa huko pembeni. Ale to, co nám teď řekli tyhle děti, tak to je ale fakt jako, že mazec. To protože prostě... my jsme si mysleli, že to jsou drogy a že to píchal sobě. Ale tyhle děti nám teďka vysvětlili, že to píchal jim a píchal to pouze těm chlapcům v tajnosti, v té oddělené místnosti, kam nikdo nemohl. Did you ever see him naked? Ulishai kumuona labda akiwa uchi, amevaa labda nguo ndani au nini? Ndio. Lini, ilikuwa ni usiku au ni mchana? Sema kwa tamka kabisa. Usiku. Alikuwa amevaaje? Alikuwa hana nguo ya juu au ya chini? Hebu onyesha jinsi ilivyokuwa. Alikuwa na nguo juu lakini ana chini. Alikuwa ana nguo ya juu lakini ana onyesha kwa chini kwamba alikuwa. Alikuwa na nguo ya juu lakini ana chini.
and we don't know we don't know what they are going to do in the children. But sometimes I saw with some fuel, I think I can say what, some fuels which like massage with the children when children was naked. And there are some pact which is not allowed to touch children in Tanzania, but him they touch children, even the girls and the boys, and they teach them some sexuality and some sexuality process. I can't say exactly that how they were mistreated because they are too young even to say what they have been, how they were treated and how the Jacob and whatever they were doing with them. Kuna siku ambayo ameshai kufanya kitu chochote au mtu alijikojolea akamchapa? Kuna siku alichapa mtu Ni nani? Wewe hapo ndo alikuchapa. Kuna siku alikuchapa? Sema ndio alinichapa. Eti ulijisikia je siku hiyo Jacob alikuchapa? Yakobo ina maana alikuwa anakuja ile niliposikia wanafokewa Yakobo alikuwa anakuja saa 9 usiku na bembeleza watoto, lakini niliposikia Yakobo ana mambo ya kishoga na anafokea watoto kule, na ndio maana nilimnyima watoto wangu wakienda kule kukaa, maana nilihofia kwamba pia naweza kawabaka usiku. Akatokea mzungu anaitwa Jacob, anaishi Majengo. Nilikuwa anaishi Majengo, akaja huyo mzungu. Alivyokuja huyo mzungu, mimi nilikuwa na umri wa miaka 10. Aniambia kwamba atanipeleka shule. Kwa hiyo mimi nikawa nakataa. Baada ya kuniambia atanisomesha, kanisomesha, lakini baadaye hakunisomesha, baadaye akaanza kunitaka kimapenzi. Kwa hiyo afu mimi nilikuwa bado mdogo sana kwa sikukubali kile kitendo. Ilikuwa ni usiku wa saa 4. Alikuja usiku wa saa 4 nyumbani. Huyo alikuwa amelala. Alikuwa amelala kwenye kochi. Alivyokuwa amelala, yule akaanza ananitishia kisu kwa sababu ningemkataa kimapenzi. Kwa hiyo akaanza kunitishia kisu, anataka kuniua. Alivyokuwa anataka kunibaka, akawa ameshikilia kisu. Alivyokuwa ameshikilia kisu, mara kwanza alikuwa hajashikilia kisu. Alikuja kwa amevaa nguo. Mysleli jsme si, že po setkání s touto slečnou už nic horšího přijít nemůže. Bohužel jsme se spletli. Teď vám ukážeme výpověď otce a jeho 12letého syna. Dítěte, které kvůli Jakubovi prožilo opravdu hrozné věci. I po letech je na něm vidět hluboký strach a úzkost. To, co se tomuto chlapci stalo, překračuje všechny meze lidskosti. Jsou věci, na které by žádné dítě nemělo nikdy ani pomyslet. Natož je zažít. Ve skutečnosti by všechny tyto děti potřebovaly odbornou psychologickou pomoc a podporu. Ale sami jste viděli, v jak těžkých podmínkách tito lidé žijí. Nechce se mi ani popisovat všechny ty detaily. Proto se prosím podívejte sami na reakci dítěte, když uvidělo Jakubovu fotografii. A poslechněte si jeho výpověď a výpověď jeho otce. Siku hiyo sasa mtoto wangu akarudi nyumbani, lakini akawa hana furaha. Kila nikimuuliza kwamba shida ni nini, haniambii. Kila nikimuuliza shida ni nini, haniambii. Basi mimi kwa kuwa ni mtafutaji mdogo, nikaanza kutafuta shughuli zangu. Basi mimi nikatoka pale, nikaenda kana mtoto wangu ili niweze kuongea naye kwamba usikute labda naye amefanywa labda kitendo hicho kibaya. Nikaongea naye. Baadaye mtoto wangu ndo akaniambia kwamba alikuja mzungu pale akataka kutoa msaada pale shuleni, lakini alikuwa anatufanyia vitu vya ajabu. So, this is him? Unamjua? Ni nani? Anaitwa Jacob. Anaitwa Jacob. Okay. Alifanya nini? Mimi na mwenzangu, mimi nilimnya mdomoni. Akambaka mwenzangu. Mimi nikamnya mdomoni. Akafurahi sana.
Mimi niliogopa sana. Jacobo alimbaka mwenzangu, mimi nikakimbia nje. Jacobo alitutishia mimi na mwenzangu ili atukate kisu. Mimi nikakimbia nje. Kaambia vitu gani, akaanza kunielezea. Kanambia ni mnye mdomoni. Sasa nikaona kitu cha ajabu sana, kitu kama hicho kufanya hivyo. Lakini nashangaa alimshika rafiki yangu ambaye tulikuwa naye hapo ndani, akambaka. Nilivyoona hivyo niliogopa, ikabidi nikimbie nje. Nilipokimbia nje, sema hakunifuata, akamng'ania ule rafiki yangu. Na hatimaye anasema sio alimbaka. Kwa kile kitu mimi akaniambia kile kitu ya kuridhika nacho. Nikashindwa kwa sababu sasa kile kitu nilikuwa nimempeleka kimefungwa. Nitaanzia wapi? Na mimi ni mtafutaji wa hali ya chini. Právě jste slyšeli výpovědi lidí, kteří i po letech si nesou hluboké jizvy. A v případě Rousí to platí doslova. A když jsme před nimi stáli s kamerou a poslouchali jejich výpovědi, jediné, co se mi v tu chvíli honilo hlavou, bylo, jak může být někdo takové monstrum. Jak je možné, že dnes tento predátor studuje pedagogiku. Opravdu chceme, aby někdo takový jednou učil děti ve škole? Představte si, že vaše 10letá dcera sedí naproti vám a popisuje, jak ní přišel muž s nožem a jak jí pořezal během toho, co jí znásilnil. Jáhl studuje pedagogiku. A co dělá jeho komplic Martin Malunde Čičo? Ten dokonce studuje na policejní akademii. Řekněte sami, je v pořádku, aby se člověk, který dlouhodobě podporuje taková zvěrstva, dostal do pozice, kdy má chránit bezpečnost? A čí bezpečnost to bude? Teď uvidíte záběry, které odhalují skutečný život Jakuba Jáhla v Africe tak, jak ho on sám nikdy na svých sítích neukazoval. Uvidíte záběry, jak trávil čas s drogovým gangem a uslyšíte výpovědi dalších svědků. No, tak vidíte nakonec, že jsme v Africe fakt každý jeden zhulený. Can you say what's this? This one, she just said like one of the marijuana, we call it Mira. Here, here a lot of people they use it, and Jacob was enlightenment people to use these things here. Give the gum first. Give the gum first. Yeah, you can use it. You can still your money. But you know, some people, a lot of information, they know a lot of information, you know, but stupid. Picha ambayo nayo aliweka kwenye peji ambao ulikuwa unamchora sijui ni wewe au ni nani? I think this is you. Me. Yes, it's him. Yes, it's you. Yeah. Kwa nilivyomuona kweli kwa nilivyomuona Jacob alikuwa hivyo. Ndio maisha yake alikuwa hii mpaka ikafika sehemu nimeona tu Jacob anza kuwa mchafu nini. Yaani kwamba kashajichanganya na watoto ambao spendi uchafu hapo. Mimi spendi, mimi sinaona pia. Alikuwa nimeona kabisa ule uchafu wake, nikaona kabisa kunywa pombe ovyo muda wote, hata asubuhi naamka unavuta bangi, unakumbuka tu bangi, unakumbuka hata mimi chochote cha kufanya. Nakonec, že jsme v Africe fakt každý jeden zhulený. No, tak jsme na trhu. Jo. Tady to se jmenuje ten Mbuyuni Market, baobabový trh, vidíte, že to jsou jako tuty všelijaký tady. A máme mačetu. So he was passing on the street, smoking weed, and sometimes he was walking with a knife. Even one day he was like give one of my friend like injured with a knife, no? Sometimes in the end of time before he leave, he was used to use you know how we call it pam knife for what? Machete. He was used with machete. He put a machete and say no one can do nothing to me. I got money, I got everything, and I got people behind me who supporting me. So means in your country it is some people behind him. They're supporting him to come to Tanzania to do those bad things. So please, what you do when you're back in your country, try to ask who was behind you. Who sent you there?
go and do bad thing because you promise you got the money, you work with machete, you can do whatever you want it. Can you believe it? Someone come in your country and you work with machete? That was not fair. What that guy is that's for those young boys. Why you take them at the night to the swimming pool? Oh, this and this. Why? And so, You know, oh, why you take someone it's at the not night good. at the It's swimming not pool? good. The children. And he was very angry if you tried to ask him Why you take like a few questions. Why you does this and this? He was very angry. Yeah, Fuck, what? And he ran away. Kwenye vijia vya bodaboda na kuvuta bangi na vijana wa bodaboda, na baadaye wanawachukua wale watoto aidha wa kiume au wa kike na kwenda kuwafanyia vitu kama hivyo. Nililetewa ripoti lakini sikushuhudia. What do you know about this person, Mumbuyo? Maybe your own experience with him. Alikuwa anachukua watoto wadogo mtaani, anawachukua watoto wadogo, anawakusanya kama anawasaidia, alafu anawaingilia kinyume na maadili. He like those things like selling drugs. He likes those people who sells were his friends, and he liked them very much. He was quarrels like arguing because when he was having problems with people other places, he was like paying them even to go do some bad stuff. So to those people, like beating them, he say go beat someone because he did this and this to me so that I can pay you. He did things like that. He took people, give them money, go beat someone, make him choke, like that, make him bleed. Yeah, there are times I hear him with his own words, he say things like that. He is not allowed to enter here in Tanzania. Okay? They told me, immigration people, that he is not allowed to enter here in Tanzania. And once we found him, including his host, he will be taken to the court. Okay? Because it's illegal for whatever they identified it. If Jacob can go to jail, it will not be good pain to him. I think that he should go to jail and he should do a very hard work to pay for what he was done. He's a monster. He's not a human being. He's a real bad person. People like this, they're not supposed to be in this planet. Položme si otázku. Kolik dobrých lidí z Česka a Slovenska posílalo v dobré víře peníze, aby pomohli dětem? A stačil jeden psychopat. A všechno zničil. Zneužil důvěru, rozbil komunitu, ukradl peníze, zničil lidské osudy, nevinné děti, které v něm od začátku viděli naději. A pak prostě utekl. A dnes vystupuje v médiích jako expert, přednáší o jakoby nebezpečných sektách a stal se českou tváří antikultovní extremistické sítě. Ale Jáhl není výjimka. Je to vzorový příklad. Všichni aktivisté této mezinárodní antikultovní sítě Dvorkina s extremisticko-teroristickou ideologií od Jáhla až po Dvorkina vykazují stejné psychopatické rysy. Násilí, šíření nenávisti, pronásledování, teror a ničení životů skrze manipulaci a moc nad druhými. A jejich pokrytectví spočívá v tom, že se prezentují jako bojovníci proti sektám, údajně jako ti, kdo chrání společnost před hrozbou. Ale respektují vůbec práva a svobody samotných lidí? Tvrdí, že se zastávají dětí a mají o ně starost. Ale podívejte se, co ve skutečnosti dělají. Jsou to pedofilové, koprofilové a sadisté. Jáhl dělal v Africe přesně to, co dnes dělá v Česku. Jenom změnil kulisy. Před pár lety to byl boj proti chudobě, dnes je to boj proti sektám. Ale podstata jeho činnosti je úplně stejná. Ničení lidských životů pod líbivými hesly. Dnes po vzoru nacistů sestavuje černé seznamy a šíří falešná obvinění a nenávist vůči nevinným lidem. A tyto sklony k nacismu už veřejně ukazoval před více než 10 lety, když na náměstí před synagogou pálil izraelskou vlajku. Takže proto se
jsem ho už v prvním dokumentu přirovnal k Alexandru Dvorkinovi. Protože právě tento psychopat v Rusku rozpoutal vlnu perzekucí a útoků proti mnoha menšinovým skupinám. Právě kvůli němu jsou dnes v Rusku čím dál víc potlačovány základní lidská práva. Protože Dvorkin je člověk, který má doložené psychiatrické diagnózy, sadistické sklony a podle svědectví i pedofilní úchylku známou jako koprofílie. A tady stojí za to si znova připomenout otce a jeho syna, který právě tuto zvrácenost zažil na vlastní kůži. Akambaka mwenzangu, mimi nikamnya mdomoni, akafurahi sana. Mimi niliogopa sana. Jakobo alimbaka mwenzangu. A teď se podívejte na další tvář Dvorkinovy totalitní sítě. Na Ukrajině je velmi aktivní Dvorkinova stoupenka Irina Kremenovská, která v minulosti týrala psy a tvrdila, že utrpení psů je symfonií pro její uši. A připomeňte si znova výpověď Josefa, který popisoval, jak Jáhl dával psům na ulici jed. So I was get like also the I was get like a complaint from the chairman of the street where I was living there. He told me it's a medicine he puts on the road, and then when you come in morning you see like more than 10, 20 dogs they die. So I didn't know what kind of medicine he was give them. I saw Jacob was give something to the dogs there, and these dogs they pass away. So what is the give? I say I didn't know. Ono se říká, že vrána k vráně sedá. Takže proto Jáhl ve svých videích opakovaně odkazuje na Kremenovskou. A co komplic Kremenovské? Muž jménem Sviatogor. Dog Hunter, opakovaně soudně stíhaný a podle svědectví ve veřejných zdrojích navíc i pedofil. Takže tady jasně vidíme, že všichni aktivisté této sítě jsou úplně stejní. A Jáhl je s nimi prokazatelně propojený. Rétoricky, organizačně i ideologicky. A stejný model najdeme i v USA. U lidí jako je Steven Hassan a Rick Alan Ross, o kterých jsme už také mluvili v prvním dokumentu. Oba působili v antikultovní organizaci KEN, která kvůli četným žalobám a soudním řízením zbankrotovala. A to právě kvůli obvinění z násilného deprogramování, při němž byli lidé proti své vůli zavíráni a podrobováni psychickému i fyzickému násilí. Naštěstí je to i něco, co nás velmi potěšilo. A to je fakt, že se o této síti ve Spojených státech už diskutuje na vysoké úrovni. V květnu 2025 se na Washingtonském fóru sešli veřejní i státní činitelé. A za podpory vládních kruhů USA padl jednoznačný požadavek. Zahájit mezinárodní vyšetřování antikultovní sítě, trestně stíhat její členy a uvalit sankce na všechny ty, kdo tuto zločinnou činnost kryjí, včetně expertů a vlivových agentů ve státních strukturách. A my tento washingtonský požadavek jednoznačně podporujeme. Jenomže jaká je situace v Evropě? Všichni si dobře pamatujeme případ jednoho prokurátora z Evropy, který se postavil na obranu práv a svobod lidí, chránil bezpečnost občanů a zahájil vyšetřování této extremistické sítě, včetně predátora, o kterém mluvíme v tomto filmu. A co následovalo? Během pár týdnů vyšlo přes 400 očerňujících článků v médiích, zjevně ideologicky napojených na Dvorkinovu síť. A výsledek? Generální prokurátor téže země místo toho, aby hájil právo a demokracii, celé vyšetřování zastavil. Nepostavil se na stranu zákona, ale na stranu sítě těchto maniaků. Takže de facto umožnil těmto sadistům, aby mohli volně pokračovat ve své destruktivní činnosti a potrestal toho, kdo jednal čestně. A podobné scénáře vidíme i jinde. Například v Rusku generální prokurátor iniciuje označení organizace Allatra za extremistickou. Nebo na Ukrajině, kde jsou na základě lživých posudků agentky Kremenovské zahajována trestní stíhání. A tak se ptám, co motivuje tyto prokurátory? Slouží této síti vědomě? Nebo to dělají ze strachu? Nebo je někdo vydírá? Jak to teda je? Že každý rozumný člověk stojí na straně dětí a budoucnosti. Ale právě lidé jako Dvorkin v Rusku, Kremenovská a Sviatogor na Ukrajině, Ross a Hassan v USA, Jáhl v Česku a další aktivisté antikultovní sítě přináší dětem pouze bolest a utrpení. A proto není možné, aby takové extremisty společnost tolerovala, protože jejich ideologie, zvaná antikultismus, je stejně destruktivní jako nacismus a proto by měla být mezinárodně zcela zakázána.
A proto plně podporujeme požadavek, který zazněl na Washingtonském fóru. A jak už jsme dnes jednou řekli, přestože příběh Jakuba Jáhla v Africe je naprosto otřesný, zaslouží si tento dokument pozitivní konec. A tím koncem je pro mě připomenutí toho, jak důležité je nestrácet víru v člověka. Protože i když se ve světě děje mnoho zlého a bolestivého, i když existují paraziti, kteří se živí na utrpení jiných lidí, tak na druhé straně existují i lidé, kteří do tohoto světa přináší lidskost, starostlivost a péči o druhé. Lidé, kteří nehledají viníky, ale řešení. Lidé, kteří nečekají, až to někdo vyřeší za ně, ale začínají sami u sebe. A právě takoví lidé jsou dnes tou největší nadějí pro budoucnost celé civilizace. Každý z nás se může rozhodnout, jestli bude mlčet nebo promluví, jestli bude přehlížet zlo nebo se mu postaví, jestli bude ničit nebo pomáhat. A my jsme se rozhodli. Stojíme na straně pravdy, na straně života a nikdy neustoupíme.